Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Nejvyšší kontrolní úřad nemůže kontrolovat hospodaření samospráv nebo jejich podniků, veřejnoprávních médií ani veřejných akciových společností, tedy prostředky v odhadované výši přes 1,5 bilionu korun. Nedostatečná koordinace kontrol různých státních orgánů současně způsobuje nadměrnou administrativní zátěž na straně obcí. O rozšíření pravomocí NKÚ usiluje Rekonstrukce státu dlouhodobě a tématu se budeme v dobré zprávě věnovat s vedoucím lobbystou Rekonstrukce státu a právníkem Frank Bold Lukášem Krausem. Lukáši, vítej. Vítej v dobré zprávě. Děkuji, hezký den. Pojďme si kontrolu nakládání s veřejnými penězi ilustrovat nejprve na nedávném příkladu. Státní Čepro nakoupilo bez soutěže biopaliva za 3,5 miliardy, shodou okolností od koncernu Agrofert. Podle údajů Čepra nakoupili od Agrofertu v letech 2014 a 2015 z více než 80% ve veřejných tendrech. V následujících dvou letech klesl tento podíl ale na 2,5% a v posledních dvou letech činil nula. Tedy začalo se od Agrofertu nakupovat úplně bez soutěže. Jak by býval do této kauzy mohl vstoupit NKÚ, kdyby už jeho pravomoce byly širší, jak Rekonstrukce státu navrhuje? Tohle je krásná ukázka toho, kde by právě role NKÚ byla potřeba. Musíme si uvědomit, že v takovéto situaci, kdy tedy státní firma dává zakázky firmě, která je vlastně spjatá s premiérem, tak neexistují dostatečné kontrolní mechanismy, nezávislé kontrolní mechanismy, které by si mohly posvítit na konání, na hospodaření státní firmy. Výkon akcionářských práv tam vlastně vykonává ministerstvo financí, v jejím čele je samozřejmě ministryně financí, která je velmi úzce spjatá s premiérem. To znamená, v tomto případě by bylo potřeba, aby nezávislá externí kontrola se mohla podívat na to, zda Čepro, zda státní firma nakládá s těmi veřejnými prostředky tak, jak by měla. Je to proto, že dnes tedy NKÚ do hospodaření Čepra nemůže nahlížet, a to proto, že Čepro je veřejnou akciovou společností, je to tak? Přesně tak. Čepro spadá pod ty státní firmy, které právě nespadají pod subjekty, které může NKÚ kontrolovat. NKÚ může kontrolovat například státní podniky, Českou národní banku, příspěvkové organizace, ale nemůže si posvítit na právě veřejné akciové společnosti. Když zmiňuješ svícení, tak jedna ještě důležitá veřejná akciová společnost je také ve hře. My natáčíme v úterý, zítra by měla sněmovna definitivně hlasovat o zákonu garantujícím výkupní cenu elektřiny z nových jaderných bloků v Dukovanech. Opozice požaduje vyloučení Ruska z tendru a zastropování výkupní ceny elektřiny z nových bloků. Ještě nevíme, jak to dopadne, ale už je jisté, že státní firmy, jmenovitě tedy ČES, teď čekají ohromné výdaje, které nebudou pod nezávislou kontrolou. Je to tak? Je to tak. To je další příklad, kde by rozšíření působnosti NKÚ by bylo potřeba. To, co my bychom potřebovali vědět, je také to, zda bude hospodárně naloženo s těmi veřejnými prostředky pro případ tedy realizace toho tendru. Tady opět NKÚ by byl nezaměnitelným aktérem, který by mohl zkontrolovat ČES z hlediska tedy hospodárnosti nakládání s veřejnými prostředky. Mluvili jsme hodně o veřejných akciových společnostech, tedy ČEZu, ČEPRO a podobně. Na co dalšího, kromě zmiňovaných obcí, respektive tedy statutárních měst, by ještě nově NKÚ viděl a ta kontrola by tedy mohla odhalit nějaké nedostatky v hospodaření s veřejnými penězi? V původním návrhu novely zákona NKÚ byly ještě další subjekty, které by NKÚ mohl kontrolovat, například vysoké školy nebo veřejné výzkumné instituce. Nicméně v rámci určitého kompromisu tyto subjekty byly vyňaty z návrhu. To, co je zajímavé, je to, že by NKÚ mohl nově kontrolovat veřejnoprávní média, Českou televizi, Český rozhlas, což je velice žádoucí i vzhledem k tomu, že toto téma bývá velmi spolitizováno
a nějaký externí, nezávislý, důvěryhodný kontrolor, auditor by v tomto případě byl velice prospěšný. To znamená, nezávislá kontrola veřejnoprávních médií by byla velmi zajímavým příspěvkem, pokud by rozšíření působnosti NKÚ prošlo. A má na to NKÚ dnes kapacity? Jsou vlastně jeho výstupy tak dobré, aby bylo žádoucí, aby kontroloval více a více institucí? Tak je potřeba říci, že NKÚ tím, že mu bude rozšířena působnost, se okamžitě po nabytí účinnosti té novelizace nerozeběhne do všech těch jako institucí a subjektů a začne kontrolovat, tak to nechodí. NKÚ každý rok pracuje s určitým plánem kontrolní činnosti, má nějaký jakoby rozvrh kontrol a vychází to z nějakých aktuálních priorit a neznamená to tedy, že za ten rok zkontroluje všechny ty instituce, které může zkontrolovat. Takže obavy z toho, že by NKÚ byl nějakým způsobem přehlcen, nejsou úplně na místě. Opravdu to záleží na tom, jakým způsobem si tu práci rozvrhne. Když to zobecníme, tak zkrátka NKÚ má dohlížet na veškeré nakládání s veřejnými prostředky a dnes vidí zhruba na nějakých těch 40%. Přesně tak. Rozšíření pravomocí NKÚ ale není legislativně zrovna jednoduché. Jde totiž o změny ústavních zákonů. Obě parlamentní komory musí najít shodu, a to poměrně silnou shodu. Mohl byste tedy krátce představit, co se všechno musí ještě stát, aby NKÚ mohl veřejné akciové společnosti, ale třeba také veřejnoprávní média nebo obecní firmy dozorovat? Jak jsi správně naznačil, je to legislativně trošku komplikované. Vedle samotné novely zákona o NKÚ je potřeba novelizovat také ústavu, která dá jasný rámec pro to rozšíření působnosti Nejvyššího kontrolního úřadu. A jak ústava říká, pro schválení ústavní novely, novelizace ústavy, změny ústavy, je potřeba vysoké kvorum, kvalifikovaná většina ve sněmovně a kvalifikovaná většina v senátu. To znamená, bez senátu není možné to rozšíření působnosti NKÚ schválit a to je samozřejmě určitou příležitostí pro senát vlastně v tomto tématu být opravdu významným hráčem. V tuto chvíli je to tak, že tedy v Senátu leží návrh novelizace ústavy, kterou sněmovna poslala v minulém roce a sněmovna zatím pozastavila třetí čtení toho prováděcího zákona s tím, že se tedy čeká na to, jak Senát se postaví k té novele ústavy. Tam už ústavně právní výbor vydal určitý signál a do té novely ústavy navrhuje přidat změnu článku 40, mimo jiné, který by tedy zahrnoval i další zákony, které je potřeba schválit se souhlasem Senátu. Jinými slovy, Senát si tímto návrhem chce trochu posílit pravomoci? Přesně tak. Chce mít významnější pozici při schvalování určitých důležitých zákonů. Například tedy zákona o NKÚ, zákona o ústavním soudu a zákona o České národní bance. A dá se očekávat, že bude celé tohle legislativní přetahování ukončeno v tomto volebním období, ve volebním období této sněmovny? Samozřejmě čas ubývá, je potřeba jednat rychle a doufejme, že Senát na té schůzi v březnu už se tímto tématem bude zabývat a pošle tedy novely ústavy s těmito návrhy, s pozměňovacími návrhy sněmovně a ta bude mít samozřejmě možnost nějakým způsobem na to reagovat. Každopádně bude skvělé, když dojde k dohodě mezi oběma komorami, protože jedná se opravdu o významné opatření, které by posílilo kontrolu nakládání s veřejnými prostředky v této zemi. Jaké máš pro nás zákulisní lobbystické informace? Kdo je tomu nakloněn, kdo je proti a z jakých důvodů? Tak v zásadě je to
návrh vlády, takže vláda samozřejmě je nakloněna této změně, stejně tak i Pirátská strana vlastně sama se podílela na návrhu té novelizace a věřím, že i další strany jsou tomu nakloněny. Spíše tam je otázka, jestli opravdu dojde na dohodě mezi Senátem a sněmovnou. V Senátu tam je tradiční obava z toho, že vlastně, jak si naznačil na začátku tohohle podcastu, že se zvýší objem kontrol na obcích. Nicméně tady je potřeba říci, že už ta sněmovní verze vyšla velmi vstříc Senátu a to rozšíření působnosti NKÚ se nebude vztahovat na velkou většinu obcí, je to omezeno čistě na statutární města. To znamená, sněmovna jakoby šla vstříc těm požadavkům Senátu, aby došlo k ladnějšímu legislativnímu procesu. V dobré zprávě jsme mluvili o rozšíření pravomocí NKÚ, o které usiluje Rekonstrukce státu už několik let a teď je v aktuálním legislativním procesu vládní návrh, který i podle Lukáše Krause vypadá, že má naději na schválení. Lukáši, díky za tvá slova, díky za návštěvu v dobré zprávě. Děkuji za pozvání. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.